Ahoj, zdravím vás všichni. Jo, jo, je to lepší, já si myslím taky. Je vidět, že tisková mluvčí a naše další telepatická spolupráce funguje, díky moc. Perfektní, takže vítám tady opět a zase všechny zvědavce, ale hlavně lidičky, slušné lidi, kteří chtějí a touží po aktivaci svého energetického srdce. Protože to je takové hlavní motto stránek a celkově stránek tvůrců křídel a celkově je to takovej zkrátka všechno prostě, co se týká tvůrců křídel, tak jsou aktivační nástroje pro mysl a srdce. A je to obsaženo na jejich stránkách, můžete se na to krásně podívat. Je tam nádherná věta, že nejsme učitelé a přicházíme proto, aby všichni učitelé přestali existovat, protože jediný učitel, se kterým se potřebuješ spojit, je připravený a čeká ve tvém srdci, až ho oslovíš. Takže na křídlech našeho vnímání přinášíme vizi. A ta vize může být součástí nebo může se nastartovat díky čtení tady tohohle krásného příběhu. No a dneska se dostáváme k první kapitole. V první kapitole budu se snažit každý čtení věnovat jedné kapitole, aby jsme to nedělili, aby jsme to nekouskovali, protože se k tomu třeba hůř vrací a raději, a to jedno čtení je delší, ale má to trošku takovou strukturu. Takže pojďme na to. Dnešní kapitola je kapitola první a jmenuje se Objev v poušti. A každá ta kapitola začíná určitým výňatkem z textu, které byly nalezeny v komorách té struktury nebo toho celého systému a dočteme se o tom, nebo dojíte se o tom. Takže na začátek každé kapitoly vždycky výňatek z textu navigátora jednoty a dneska je to dekodování z komory číslo 12. Citace. Vaše evoluční teorie jsou založeny na existujících paradigmatech mechanického vesmíru, který se skládá z molekulárních strojů pracujících v objektivní realitě, kteréžto jsou poznatelné pomocí vhodných nástrojů. Říkáme vám pravdu o vesmíru, když prohlašujeme, že realita není poznatelná tím, že budete šetřit svůj vlastní smysl pro celek a jednotu pomocí jakýchkoliv přístrojů. Vaše vnímání celistvosti se otevírá, protože kultura multidimenzionálního vesmíru je zakotvená v jednotě. Obnažíte a proměníte své vnímání toho, čím jste, jakmile se odhalí navigátor jednoty a v tomto procesu, podobno světelné řece, se vynoří lidství z toho, co bylo kdysi neproniknutelnou mlhou. Takže to je vždycky ten začátek. Výňatek z textu, který byl nalezen. Tak a pojďme k samotnému příběhu. Zdravím ještě jednou všechny a začínáme. Bývaly situace, kdy James Neruda nad svou prací nevycházel z údivu. Pod kuželem světla jeho stolní lampy leží zaručená záhada. Byla nalezena před týdnem v náhorní pustině poblíž kaňonu Chaco v severním Novém Mexiku a teď, po třech dnech vyčerpávajícího bádání, byl přesvědčen, že ten předmět je mimozemského původu. Neruda jí sestavil několik poznámek o tomto nezvyklém předmětu. Hlavní vlastností podle studentů, kteří ho našli, bylo to, že při držení nebo doteku vyvolával halucinační obrazy. Ale přes všechny své snahy Neruda nemohl přimět artefakt k ničemu, co by se halucinacím by jenom vzdáleně podobalo. Možná, přemýšlel, byli studenti pod vlivem drog? To by vysvětlovalo onu halucinogenní vlastnost. Přesto bylo mimo diskuzi, že předmět představoval exotickou mimozemskou přítomnost. Byly dvě ráno a Nerudovi tmavé oči byly zarudlé nedostatkem spánku. Poté, co srovnal hieroglyfické značky z předmětu z kaňonu Chaco a podobné značky starosumerského písma, mu vůbec nic nedávalo smysl. Po třech dnech srovnávací analýzy mohl pouze vyvodit jednu jedinou věc – nepozemský původ. Jeho zpráva nesla na titulní stránce ta stejná slova.
Neruda si promnul oči a opět pohlédl do mikroskopu. Zkoumá je strukturovaný kovový povrch pouzdra a značky měděné barvy. Předmět obsahoval tisíce hřebenů, jemných provazců, které se spojovaly jako nervové uzly každých 8 až 10 cm do jednoho z 23 odlišných znaků na předmětu. Ačkoliv byl předmět veliký pouze jako krabice od dětských bot, vážil víc než zelený vodní meloun a měl hustotu podobnou olovu. Avšak na rozdíl od olova byl jeho povrch naprosto neproniknutelný pro jakékoliv sondování, jež na něm Neruda a jeho kolegové zkoušeli. Snad je fascinovala kvalita rytin, anebo to byly drobné variace v liních, ale jak živí předtím neviděli tak rafinované zobrazení kryptografického písma. Rytiny nějakým způsobem pouze dotvářely ironii tajemství předmětu. Myslím, že jsme něco objevili. Emily Dawsonová nakoukla do Nerudovy kanceláře držíc šálek kávy, jako by ho chtěla chránit před zmrznutím. Její dlouhé hnědé vlasy, normálně svinuté do drdolu, jí padaly na ramena a vypadaly mnohem unaveněji než její smutné, oduševnělé oči. Zdali pak tady ještě nikdo nespí? Odpověděl Neruda s chlapeckým úsměvem. Ovšem, jestliže tě to nezajímá, její hlas se měnil v šepot. Neruda se znalecky usmál, měl rád její klidné způsoby, byly téměř neodolatelné, miloval její nevtíravost. Dobrá, cože jste to přesně tedy objevili? Je třeba, abys šel se mnou. Andrews ještě kontroluje své výpočty, ale mám dojem, že pouze potvrdí naše původní zjištění. A to je? Andrews mi řekl, abych ti to neříkala dřív, než přijdeš do laboratoře. Andrews zapomíná, že já jsem jeho vedoucí. Také zapomíná, že jsou 2 hodiny ráno a že bývám mimořádně popudlivý, když jsem unavený a hladový. Pojď, potrvá to pouze několik minut. Emily si usrkla kávy. Dostaneš šále kávy a skořicový šáteček. Nechala viset svou neodolatelnou nabídku uprostřed ticha Nerudovy kanceláře. Nezbývalo mu nic jiného, než se vysunout spod svého předspaného psacího stolu a usmát se. A vezmi tu věc, dodala. Andrews ji potřebuje. Nerudovy vlasy, prohrábnuté jeho neklidnou rukou, mu zakryly pravé oko. Sehnul se a opatrně zastrčil předmět pod rameno jako fotbalový míč. Chvíli hledal stabilitu, dokud předmět pod jeho paží nenašel svou vlastní rovnováhu. Neruda byl bolívěc a měl to štěstí vlastnit jednu z nejneobvyklejších tváří, jakou kdy nosilo lidské tělo. Všechno na něm bylo intenzivní. Měl vlasy černé jako uhel. Jeho oči se podobaly tajemným studním, ve kterých se odráží měsíční svit, které však nikdy neprozradí, jak jsou hluboké a plné. Nos a rty, jako by byly Michelangelovým výtvorem. Emily mu pročechrala k štici, když ji míjel ve dveřích. Přinesu ti kafe do laboratoře. Přines mi k šátečku smetanový sýr, řekl Neruda a kráčel do laboratoře. Neměl zrovna chuť konverzovat s Andrewsem, jedním ze svých nejnáročnějších, ale jinak skvělých asistentů. Chodby ASIO byly v této pozdní hodině stichlé a antisepticky čisté. Bílé štukové zdi a mramorové podlahy se leskly pod halogenovými světly. Zápach různých čistících prostředků sterilizoval vzduch. V hlubokém tichu Neruda slyšel kručení ve svém břiše. Ano, žaludek byl také sterilní. Opět zapomněl na večeři. Konečně, zvolal Andrews, jakmile Neruda vešel. Měl znervozňující zvyk nikdy se nedívat do očí, když s někým mluvil. Nerudovi se to tak trochu líbilo, určitým způsobem se tak cítil lépe. To je prostě neuvěřitelné. O čem přesně to mluvíš, zeptal se Neruda. Andrews nechal oči zapíchnuté do map, které ležely před ním. Myslím, že analýza povrchu naznačuje, jak dokonale je to provedeno. To, co vypadá jako zmatek, je ve skutečnosti přesně provedený vzorek. Vidíš tyto drobné změny? Nejsou náhodné. Předtím provedená schémata neměla dostatečné rozlišení, abychom tyto vzory uviděli. A jaký je to vzorek? Nerudův hlas prozradil rostoucí netrpělivost. Andrews položil velkou mapu před něj na stůl. Vypadala jako topografická mapa nějakého pohoří.
Neruda okamžitě uviděl vzorek. Je to celý povrch našeho předmětu? Ano, ano. Asi si jist? Dvakrát jsem všechno kontroloval se stejným výsledkem. Neruda nešetrně postavil předmět na stůl vedle Andrewsovy mapy. Nemohla by to přece jenom být anomálie? Ne. Jaké je rozlišení? 25 mikronů. Dá se to vidět také při jiném rozlišení? To bohužel nevím, proto jsem chtěl, aby jsi přinesl tu malou obludu. Udělám nějaké další zkoušky a uvidíme, co se ještě objeví. Máš nějaký nápad, co by to mohlo být? No, není to odsud. Andrews se usmál a snažil se vrátit předmět na kovovou podložku kvůli provedení zkoušky. Měřící zařízení se nazývalo SMT, snímač topografie povrchu, a bylo schopno provést velice detailní snímek struktury povrchu předmětu. Přístroj byl podobný tomu, který provází analýzu otisku prstů, pouze tato varianta mohla být použita k mikroskopickému trojrozměrnému snímání. Zatímco Andrews umisťoval předmět přesně podle svých potřeb, Neruda se naklonil nad mapu povrchu, která byla velikosti plakátu. Určitě to nemá původ ani na Korteu, ani na Zetě. A také to není lidského původu, ať již z minulosti nebo z přítomnosti, řekl Andrews. Ale ten vzorek je nepochybně, to musí být topografická mapa. Dokonce by to mohla být mapa té lokality. Dobrá, řekněme, že je to od mimozemšťanů, ale ne od těch přátelských, kterým posíláme vánoční pohledy, usmál se Andrews. A tito mimozemšťané nás navštívili v daleké minulosti. Náhodou měli kartografické vrtochy a rozhodli se vyrobit mapu své základny na Zemi. Pak se v Novém Mexiku začali nudit, což se zdá docela snadné, a tak ji přestali potřebovat a nechali ji tu. Tento předmět byl nalezen na Zemi, připomněl mu Neruda. Někdo nebo něco ho tam umístilo, a to určitě docela nedávno, jinak by byl dávno pohřben. Možná se exhumoval sám. Andrewsův hlas se podobal šepotu. Neruda se stáhl, náhle pocítil vlnu vyčerpání. Zabořil se do vedlejší židle, rukou si prohrábl vlasy a pak si protáhl tělo s dlouhým povzdechem. Promnul si krk a zasmál se hrdelním hlasem. Možná mají smysl pro humor. A nebo rádi potrápí své oběti hádankami, podsunul Andrews. Pamatuješ si naše zkušenosti z retikulíny? Toto je něco jiného. Jazyková struktura této rasy je natolik bohatá, že jim musí chybět telepatické schopnosti. K čemu by jinak vytvářeli tak složitý jazyk? No, možná to není ani jazyk, ani mapa, možná je to nějaké umělecké stvárnění. To je nepravděpodobně, spíše to vypadá tak, že vytvořili mnohorozměrný jazyk, který integruje jejich matematiku s abecedou jako způsob komunikace na hlubších úrovních. Není to slepá ulička, tu bych cítil v kostech. Ano, pouze my vypadáme dost hloupí na to, abychom to rozluštili. Měli jsme zatím k dispozici jenom 3 dny. Dobrá, ale jsme stejně bezmocní jako první den. Dveře laboratoře se otevřely a vyšla Emily s podnosem plným šálků kávy a baget. Bude panstvo potřebovat ještě něco, než odejdu? Tisíceré díky, odpověděl Neruda. Rádo se stalo. Tak co soudíte o našem malém díle? Všechno se nám to nějak komplikuje. To jste teda šťastlivci, zavtipkovala Emily. Buď tedy mají v abecedě zašifrovanou matematickou strukturu, anebo tento předmět představuje topografickou mapu. Emily postavila podnos vedle předmětu, snažila se, aby se ho nedotkla. Dávám přednost hypotéze s mapou. Nikdy jsem nebyla dobrá v počtech. Použila svůj nejnevinnější úsměv. Neruda ji na okamžik spatřil jako děvčátko s copy, šlemy a sportovní náprsenkou. Emily byla v Asio relativně krátce. Nerudu upoutala svou knihou o sumerské kultuře, kterou napsala ve funkci asistentky Cambridgeské univerzity. Kvůli nemoci musela toto místo opustit. Rakovina a následná rekonvalescence spustošila její tělo i ducha. Před dvěma lety nad
na Nerudovo doporučení byla přijata do ASIO a on ji vzal pod svůj patronát. Jste šťastlivci, nebo to tak není? Zeptala se Emily spola vážně. Tedy šéfe, nahráli Andrews, noční život, káva, dobré jídlo, nemusíme nosit sluneční brýle, co může být lepší? Andrews byl vzorem extravagantního inženýra. Zanedbaný vzhled, intelektuální schopnosti na prvním místě. Ne, že by vypadal špatně. Pouze dával přednost analýze složitých problémů a jejich řešení místo toho, aby se zabýval takovými časově náročnými úkoly, jako je čištění chrupu nebo hřebelcování kštice. Neruda usrkl ze své kávy a bez reakce civil na předmět. Na tom vzoru ho něco trápilo. Byl příliš dokonalý. Jestliže by někdo chtěl zašifrovat jazyk do jiného jazyka, udělal by to méně očividně. Jaký by pak mělo toto kódování smysl? Myslím, že bychom měli zkoumat zrnitost plochy v rozlišení od jedné tisíciny variantě až k 5–10 tisícinám. Rovněž je třeba zjistit u Hendersona, jestli bychom mohli získat sadu map lokality o poloměru kolem 100 kilometrů, každou po 5 kilometrech. Souhlasíš, Andrewsi? To nebude problém, ale řekni mi alespoň, co myslíš, že najdeš. Nevím, odpověděl s podezřívavým pohledem na diagram vzorku. Nevím, ale možná to není ani tak jazyk jako mapa. To ale počká do rána, že? Co? A to mám vylít tak dobrý šálek kávy? Neruda se široce usmál a řekl, aby šli spát. On sám již byl také značně unaven. Při odchodu si Neruda všiml tenkého proužku světla pod 15-novými dveřmi. Výkonný ředitel ASIO byl znám jako noční pták a také workoholik. Ale třetí hodina ranní byla pozdní i podle jeho měřítek. Neruda tiše zaklepal a pootevřel dveře. 15 seděl za svým počítačem a byl ponořen v myšlenkách. Mimovolně pokývil Nerudovi, aby vešel, a rukou mu naznačil, aby byl chvíli zticha. Po pár ťuknutích do klávesnice se k Nerudovi otočil. Ve svých nedávno dosažených 60 letech byl 15 nepřístupným a uctívaným vedoucím ASIO již více než 30 let. Vědci, kteří měli tu čest pracovat v ASIO, ho považovali za nejlepší mozek na této planetě i mimo ní. 15 dostal svou přezdívku podle své bezprostřední úrovně. Se omlouvám. Podle své bezpečnosti. ASIO měla 15 úrovní distribuce informací a on sám byl na vrcholu tohoto informačního řetězce. ASIO vyvinula nejsložitější informační systémy a správu znalostí na celé zemi. Kvůli jedinečnému přístupu k nejmocnějším světovým technologiím byly její informační databáze zabezpečeny daleko více než zlato ve Fork Noxu. 15 byl jediným člověkem na Zemi, který měl bezpečnostní úroveň 15, jež mu umožňovala neomezený přístup do všech částí datových úložišť ASIO. Neruda se posadil do koženého křesla naproti 15ovi a čekal na znamení, aby mohl promluvit. 15 usrkl čaje, na chvíli zavřel oči, jako by si chtěl vyprázdnit mysl, a zabodl své temné oči přímo do Nerudovy tváře. Chcete jet do Nového Mexika, že? Ano, a chci vám říct proč. Nemyslíš, že to už vím? Snad, ale to chci říct po svém. 15 změnil polohu ve svém pohodlném křesle, jako by ho bolela záda. Španělským přízvukem a dlouhými stříbrnými vlasy 15 často Nerudovi připomínal Pabla Picassa. Měl tu samou statnou postavu jako Picasso, ale byl o něco vyšší. Tak povídej. Ten předmět vypadá mnohem rafinovaněji, než kdyby pocházel od retikulínů nebo korteánců. Nedá se prozkoumat. Úplně mu chybí švy, nedá se rozebrat. A dnes jsme se přesvědčili, že obsahuje mnohoúrovňovou abecedu, která má vlastnosti,
od dvourozměrného šifrovacího kódu k trojdimenzionálnímu fraktálovému vzorku, který vypadá jako topografická mapa. Když vezmeme v úvahu tyhle skutečnosti a zprávu od jednoho objevitelů, tedy že předmět při držení v rukou způsobuje halucinace, myslím, že to dá pravděpodobně důkaz, že tato věcička není pouze izolovaným výtvorem a zcela jistě navazuje na něco dalšího. Fifteen si dlouze a unaveně povzdechl. Dobře víš, že jsme již do té oblasti, kde byl předmět nalezen, poslali naši skupinu. Použili jsme naše nejlepší lidi, kteří ale nenašli žádné další trosky. Ale to je právě ono. Není to z místa havárie. Předmět je úplně neporušený. Nic, pouze mikroskopické škrábance. Pak mi tedy vysvětlete, jak je možné, že dvě děti nalezly předmět s tak dokonale propracovanou technologií položený na zemi. Oba jsme četli Colinovu zprávu, která říká, že objekt o této váze a velikosti by v tomto prostředí byl v průběhu 6 až 8 měsíců alespoň částečně pohřben. Je možné, že tam byl zanechán docela nedávno. Myslíte, že by ho tam cizí rasa, mimozemská nebo neznámé civilizace v závorce, nechala jako svou volací kartu? Možná. Fifteen vstál a pohledl na své hodinky. Než zítra odjedete, chtěl bych mít poradu s řediteli. Rozepsal jsem to v mé kanceláři na 14.00 hodin. Předpokládám, že budeš připraven předložit výsledky ze SMT, souvztažnosti k topografické mapě, jestliže existují, a další závažná zjištění týkající se rytin. Neruda vstal a souhlasně přikyvoval. Poděkoval Fifteenovi za jeho čas a odcházel. Přitom se protahoval a přemýšlel nad situací se zvláštními obavami. Proč by měl jít také Evans? Fifteen musel tušit něco mimořádného. James Evans, ředitel bezpečnosti ASIO, býval velitelem námořních sil 6 let předtím, než se jeho výcvikové metody staly příliš nezvyklými dokonce i pro program válečného námořnictva. Byl odstraněn ze své funkce pomocí několika konspiračních okolností, které vyústily ve skutečnost, že mu bylo za jeho služby poděkováno a byl ve vší počestnosti penzionován. Později ho tajně angažovala NSA. Pracoval v ní 3 roky, než se dostal do Fifteenovy pozornosti skrze projekt, na kterém spolupracovala NSA a ASIO, který měl kódové označení Adamson. Pro vědce z ASIO byl Evans a jeho oddělení bezpečnosti nezbytným, ale přesto zlem. Jeho taktika přinesla do vědeckého jádra, o kterém se jim zdálo, že na ně Fifteen zapomíná, smysl pro paranoju. Evans byl sympaťák. Jeho funkce byla jednou z těch, které požívaly největší vážnosti. Ředitel ASIO pro bezpečnost a vstupy. Této funkci se těšil současně se 6 dalšími řediteli ze 14. bezpečnostní úrovně. Těchto 7 lidí vytvářelo kolem Fifteena elitní tým, který konzultoval s Fifteenem každou důležitější iniciativu. Neruda bral Evanse jako dobře vycvičeného hrdlořeza. Jeho intelekt byl vyšší než obecný průměr jeho jenom kvůli použití technologie zdokonalování mysli, kterou ASIO získala od Cortea. Bez pomoci technologie Mini-Aur, což je technologie pro zvyšování inteligence, původem z Cortea, jak byla nazývána, by podle Nerudy Evans klidně mohl představovat třeba z bajomínského státního zástupce anebo snad lobbystu do NRA. Co to je, to nevím. Evans od svého příchodu před 12 lety a svým rychlým postupem přes šíky ASIO implementoval mnoho nových bezpečnostních technologií, jako například podkožní sledovací maják, který měli všichni v ASIO implantován v krku nebo na krku. K Evansově cti je třeba říct, že v průběhu jeho vlády se vyskytla v ASIO žádná bezpečnostní díra či zběhnutí agenta, ale Neruda nenáviděl samotnou existenci interní bezpečnosti a Evans byl snadným cílem pro jeho pohrdání.
Neruda vstoupil do výtahu, všímaje si obzvlášť stavu a předpovědi počasí, které byly zobrazeny na zabudovaném monitoru nad dveřmi. Byly 3 hodiny a 17 minut, 7 stupňů Celsia, žádný vítr, světelnost měsíce 12%, viditelnost 120 km, atmosférický tlak stálý 29,98, relativní vlhkost 16,4%. Dveře výtahu se otevřely dříve, než stihl zachytit předpověď, ale stejně věděl, že celý další den stráví pod zemí. Kromě toho, počasí v Kalifornii by se nedalo nazvat vrtkavým. Nadzemní část ASIO byla vysoká 45 metrů, čili 12 pater nad výkonnými úřady a laboratořemi ASIO. Budova měla různorodou strukturu, byla to dlouhá štuková budova z výčnělky, jež vypadaly jako různé antény a satelitními parabolami na střeše. Na vstupní bráně bylo napsáno Experimentální centrum pro výzkum počasí vlády Spojených států. Vstup omezen. Pro kohokoliv, kdo by se tady nachomitl, to bylo vládní výzkumné středisko pro vývoj metod práce s počasím pro účely armády a vojenských rozvědek. Nejdříve k předpovídání a dokonce i řízení povětrnostních podmínek na celé zemi. Toto bylo částí poslání ASIO. K těmto účelům však sloužila jenom část prostředků a projektových plánů. Na vývoji technologií spojených s počasím pracovalo pouze 11 vědců z celkového počtu 226. Většina byla určena k vývoji složitých technologií pro manipulaci s finančními trhy a šifrovacích technologií, které umožňovaly těmto algoritmům fungovat bez možnosti jejich odhalení. ASIO měla za sebou dlouhou historii práce s těmito tajemnými silami, vše bez vědomí vlády. Nejsilnější mocnosti mezi rozvědkami a soukromým průmyslem ctily mozky a novátorství pocházející z ASIO. Ve zpravodajských službách se povídalo, že existuje taková organizace, která získává mimozemské technologie, ale jenom hrstka těch nejelitnějších věděla o ASIO. Neruda vystoupil v nadzemním podlaží. Z množství vypité kávy měl žaludek jako na vodě. Představoval si, že šálek teplého banánového mléka mu před spánkem udělá dobře. Málo co, kromě spánku, ho již táhlo domů. Nikdy se neoženil a teď ve 46 letech se vyhlídky na ženění zdály velice vzdálené. Veškerý jeho život byl pohlcen ASIO. Od svých 16, kdy začal se svým otcem pracovat jako asistent, byla ASIO jeho útočištěm a svatyní, pracovištěm a společenským vyžitím. Když odcházel z práce, překvapila ho noční obloha. Sametový noční vzduch byl v skutku čistý, zdálo se, že je vidět na víc než o něch 120 km. Zajel 6 km domů do nové ubytovny, kde bydleli většinou zaměstnanci ASIO. Klesl na polštář dříve, než si stihl připravit své banánové mléko. Na nočním stolku s ním spal neoloupaný banán. I když byl velice unaven, jeho mysl pořád civila na značky, které byly vyryty na vnějším obalu neznámého předmětu. Po 30 letech studií starých rukopisů musel konstatovat, že tak složité rytiny ještě nikdy neviděl. Najednou zaznamenal měkké rozptýlené světlo, jež pronikalo jeho víčky. Oči se mu otevřely, jako by měl víčka na pružinách. Místnost byla tichá a temná. Opět zavřel oči, hádal, že musel upadnout do nějakého lucidního snu. Otočil se na bok a přikrývku si přitáhl těsně kolem krku. Vydal dlouhý, unavený vzdech. V tom okamžiku se světlo objevilo opět. Tentokrát nechal oči zavřené a s úžasem sledoval, jak se to světlo začíná tvarovat do těch samých rytin, které viděl na artefaktu. Plul jeho hlavou jako přeludy třpitivého zlatého světla, klikatící se jako vyřezávané. Hleděl na ně celou svou vůlí a k jeho velkému překvapení se najednou začaly pohybovat nepřímo rytiny, ale něco uvnitř nich. Něco v nich kolovalo, jako krev koluje v tepnách. Ať to bylo cokoliv, začalo to najednou zrychlovat. Rychleji a rychleji. Pak Neruda zaslechl bzučivý zvuk, podobný zvuku elektrických drátů, pouze nekonečně jemnější.
Začalo to jako nízký brum, který stoupal do vysokého, skoro neslyšitelného tónu. A právě když si Neruda myslel, že ho ji ztratil, začal vibrovat. Zpočátku byl jako vlnící se elektrická rytmická pulzace, jako tep mohutného srdce vzdálený miliony mílí, pak se ale něco změnilo a on zaslechl jednotlivá slova. Nebyla srozumitelná, uvědomil si, ale byl to určitě jazyk. Celým tělem a myslí vycházel vstříc tomu zvuku a zoufale se snažil pochopit slova. Pak se to stalo. Angličtina. Dalo se tomu rozumět. Jsi mezi přáteli. Neměj strach. Uvolni se a pouze naslouchej našim slovům. Slova měla dokonalou intonaci, byla vyslovována s dokonalostí Shakespeareovského herce. Pardon. To, co ti chceme sdělit, bude uloženo ve tvé mysli a později si na to vzpomeneš. Po probuzení nebudeš mít žádné vzpomínky na naši schůzku. Litujeme, ale teď je to nutné. Neruda cítil v mysli rostoucí odpor, ale tento se rozpustil, než dokázal cokoliv říct. Přejete si aktivovat naši technologii, říkal hlas. Ale nechápete souvislosti, ve kterých je naše technologie umístěna na vaší planetě. Toto pochopení přijde, ale bude to trvat nějakou dobu. Buďte si jistí, že sledujeme, čekáme a vždy ostražitě chráníme zájmy vaše a všech s naším posláním. Neruda cítil své tělo, ale nemohl hýbat údy, dokonce ani otevřít oči. Byl hlasem úplně hypnotizován. Obtížně polknul a snažil se mluvit. Pouze si nebyl jist, jestli mluví, či se vyjadřuje telepaticky. Kdo jste? Jsme tím, čím se stanete vy. Vy jste tím, čím jsme byli my. Dohromady tvoříme to, co vymezuje lidskou duši. Naše jméno přeloženo do vašeho jazyka zní Tvůrci křídel. Přebýváme ve světle prvotního zdroje. Vy žijete v mírnějším světle, které se stoupilo dolů, aby bylo vámi přijato. Přinášíme do tohoto mírnějšího světla jazyk jednoty. A tak můžete vidět, jak se budete sjednocovat s novou kosmologickou strukturou, jejíž architekturu a velikost si nemůžete byť jenom představit. Nerudovi probleskl myslí hlas jeho otce. Nové duchovno bude mít své základy v nové kosmologické živné půdě, jehož hloubku mysl nemůže obsáhnout. Při vzpomínce na hlas svého otce se ve svém nitru usmíval. Proč? Proč si to nemůžeme představit? Nejste schopni porozumět jazyku jednoty, protože nerozumíte jednotě. Nerozumíte velkému vesmíru, ve kterém žijete a dýcháte. Vaše rostliny mají kořenový systém, který proniká zemí a sítí se její podstatou. Tímto způsobem jsou všechny rostliny propojeny. Nyní si představte, že každá rostlina má tajný kořen, neviditelný, ale přesto napojený do samého středu planety. V tomto bodu konvergence je každá rostlina skutečně sjednocena s ostatními a vědoma si své skutečné totožnosti, kterážto je tímto jádrem systému propojených kořenů a že tento tajný kořen je tepnou života, skrze kterou je na zemský povrch přivedeno individuální vyjádření a uvolněno sjednocené vědomí. Stejným způsobem má lidstvo tajný kořen, který proniká do nepoznané sféry ústředního vesmíru prvotního zdroje. Je jako pupeční šňůra, která spojuje lidskou bytost s vyživující esencí svého stvořitele. Tento tajný kořen je nositelem jazyka jednoty. A je to tento jazyk, který jsme vás přišli vyučovat. Všechen život je vsazen do toho, co budeme nazývat navigátor jednoty. On je vaší základní moudrostí, přitahuje vás k pochopení existence bytosti jako jednotlivce, jako průchodu do celku a jednoty. Tato existence je věčná a ví, že tajný kořen existuje a vychází z ní, i když její lidské smysly nemohou postřehnout. Navigátor jednoty je neúnavný stroj, který pohání životní zkušenost jednotlivé bytosti k vyjádření sjednoceného života. Je jako neměnný most, přes který bezpečně prochází všechen život.
Věk osvícení je věkem žití v mnohorozměrném vesmíru a ocenění jeho celku, složení a dokonalosti a pak vyjádřením tohoto ocenění skrze vaši mysl a tělo ve světě času a prostoru. Toto je základní vize navigátoru jednoty. Otisk jeho smyslu. Jsme zde, abychom pomohli bytostem jako ty, především vytvořit pojem a pak zkušenost mnohorozměrného vesmíru, jaký ve skutečnosti je, nejenom pomocí jazyka vašeho světa, ale skrze jazyk jednoty, jak ho vidíš v těchto znacích. Jelikož tato zkušenost tebou prochází, budeš se přetvářet. Navigátor jednoty bude schopen uložit nové vjemy tvého vlastního já, jež je rovno prvotnímu zdroji. Je to tento nový obraz, který se vynořuje skrze navigátor jednoty. Jenž změní kurz tohoto planetárního systému. Jsme zde, abychom urychlili formování tohoto obrazu v mysli lidstva. Neruda pokračoval v poslouchání, i když zvuk toho hlasu se opětovně měnil v pulzování o něch znaků. Částečně se naklonil dopředu, snažil se namluvit si, že to, co se stalo, byla pouze myšlenková konstrukce, sen a nic víc. Ale někde hluboko uvnitř pod všemi vrstvami jeho vzdělání byla znovu zažehnuta slabá vzpomínka. Jako jaguár, který pronásleduje svou kořist, cítil, že to byla skutečnost. Cítil, že všechno v jeho vesmíru bylo soustředěno na tuto událost. Všechny oči se dívaly. Cítil, jak k povrchu probublává otázka. Proč máte starost o to, jestli lidé, ať už já nebo někdo jiný, dosáhnou tuto zkušenost? Proč je tak důležité, aby lidstvo přijalo tento nový obraz, jak jej nazýváte? Jestliže lidstvo pochopí, že tento tajný kořen existuje a že je nositelem jazyka jednoty, pak by se mohlo stát odpovědným správcem nejenom Země, svého slunečního systému, své galaxie a svého vesmíru. Lidstvo by se stalo správcem lidské duše a změnilo by se v to, co jsme my. My všichni jsme, bez ohledu na naši pozici ve vývojové linii předurčení, abychom znovu vystoupali po schodech vesmíru. Toto je naše poutní stezka. Někdo začíná a končí dříve než jiní. Ale všichni půjdou tou stezkou. Takže co teď? Zeptal se Neruda. Sledujte to, co jste našli. Dovede vás to k nám. Hlas se postupně měnil zpět k pulzujícímu zvuku znaků. Hluboké bručení se vrátilo a jeho mysl se uvolnila do hlubokého spánku zapomnění. Když měl Neruda prezentaci pro ředitele, byl vždy trochu nervózní. Obzvlášť tehdy, když se zpozdil. Jako obvykle laboratorní výsledky zabrali více času, než předpokládal. Proklaté kopírování dat, uvažoval. Nicméně z výsledky byl spokojen a nemohl se dočkat, až s nimi obeznámí ředitele. Andrews měl pravdu, bylo to neuvěřitelné. Měl prázdný a citlivý žaludek. Napil se vody z fontánky na chodbě a spěchal do Fiftinovy kanceláře. Připomněl si, že je členem Labyrinth Group, zrovna tak jako oni. Nebyli o nic inteligentnější než on. Ve skutečnosti, pokud se týká jazyku, platil za světovou jedničku. Lepšího neznal na celém světě. Labyrinth Group, což bylo úzké součástí Labyrinth Group, úzkého utajeného kruhu uvnitř asi, jo, byl personál. To jsou tady vždycky poznámky tady k těmhle nějakým zkratkám nebo nějakým názvům. Labyrinth Crew byla tajnou podskupinou ASIO. Když v roce 1967 převzal 15 kontrolu nad ASIO, cítil, že NSA považovala činnost ASIO za bezvýznamnou. Chtěl se tedy zaštítit technologiemi, které vyplynuly z programu transferu technologií mimozemšťanů Zeta Reticuli a Corteum a použít je pro vývoj BST. BST byla technologie interaktivního cestování v čase a v prostoru. 15 chtěl vyvinout ultimativní obranou zbraň, čili klíč ke svobodě, jak to nazýval. Byl přesvědčen, že ASIO by se měla soustředit tímto směrem.
Částečně pro dosažení tohoto poslání a částečně důsledkem rozvoje nových technologií, 15 ustanovil uvnitř ASIO tajnou organizaci, která se skládala pouze z vnitřního okruhu jeho věrných spolupracovníků. Tato elitní skupina byla založena v roce 1969 a nazvala se Labyrinth Group. Do této malé, ale mocné organizace byl automaticky zahrnut všechen personál ASIO z bezpečnostní úrovní 12 a vyšší. Pouze 66 členů podstoupilo různé procedury, které zesílily jejich přirozenou inteligenci a vrozené schopnosti, včetně psychických schopností, a přesně to teď působilo slabost Nerudova žaludku. Dobré odpoledne, pronesl Neruda před shromážděním ředitelů. Omlouvám se, že jdu poněkud později, ale kopírování dat a korelační analýza trvaly déle, než jsme čekali. Nahodil okouzlující úsměv, pohodil svou bujnou štici a posadil se. Podíval se na 15, který stál na druhém konci konferenčního stolu z růžového dřeva. Před několika měsíci ho začalo bolet záda a od té doby nikdy nesedával příliš dlouho. Kolem stolu byly jeho přímí podřízení. Liching, ředitelka oddělení komunikací a protokolu, James Loudon, ředitel oddělení operací, William Branson, ředitel oddělení informačních systémů, Leonard Ortman, ředitel oddělení výzkumu a vývoje, Lee Whiteman, ředitel oddělení veškerých vztahů pro TTP a James Evans, ředitel oddělení bezpečnosti. Jeremy Souders, Nerudův nadřízený a ředitel oddělení zvláštních projektů, přítomen nebyl z důvodu řádné dovolené. S touto skupinou bylo nemožné zúčastnit se schůzky, být jakkoliv krátké a neudělat chybu. Šlo jenom o to, jak velká ta chyba bude. Neruda to dobře věděl a vrtěl se v křesle, byl zvědav, na co zapomněl. Tajně si přál, aby ho pozvali raději později, uprostřed týdne, aby měl víc času k přípravě. Jeho žaludek se nenápadně zvedal. Prosil jsem Jamiesna, aby nám prezentoval své zjištění, začal 15. Zdá se, že máme k dispozici technologii, kterou naši špičkoví lidé vybavení tou nejlepší technikou nejsou schopni prozkoumat. Máme slitinu, která je bezpochyby mimozemská, anebo snad nepodléhá změnám v čase, to zatím nevíme přesně. Obrátil se přímo na Nerudu, nebo víme? Je velice pravděpodobné, že je mimozemská, ale protože ji nemůžeme prozkoumat, nevíme. Neruda přišel za mnou minulou noc, nebo už to bylo ráno, ani nevím. A zeptal se mne, jestli bychom mohli vyslat průzkumný tým s naším předmětem do Nového Mexika. Připadalo mi to jako rozumný návrh a tak chci, abyste o tom byli informováni. 15 přimhouřil oči, jako by se díval do jasně osvětleného okna. Víme, že ten předmět v době svého objevu ležel na zemi. Také víme, že tam nebyl zanechán mimozemšťany v posledních 12 měsících. Podle Jamiesna je možné, že je to snad nějaká mapa nebo naváděcí zařízení. Je zde, aby nám vysvětlil svou hypotézu. Již jsem mu dal své svolení jedna ono místo, avšak chtěl jsem, abyste měli příležitost pro dotazy a formulaci vašich vlastních názorů. 15 kývl na Nerudu a opatrně se posadil. Neruda se postavil a šel k velké bílé tabuli stojící vedle konferenčního stolu. Uchopil červený fix a napsal slovo mapa. Pošoupnul nohama a napsal naváděcí zařízení. Pak mezi těmito slovy nakreslil svislou čáru. Uprostřed nad slovy napsal velkými písmeny důkazy. Pak se otočil tváří ke skupině, která ho se zájmem sledovala. Všichni věděli, že Neruda nebyl náchylný k unáhleným výrokům a ke zbytečnému řečnění. Jsme přesvědčeni, že tento předmět je buď mapou nebo naváděcím zařízením, anebo současně jedním i druhým, řekl a namířil ukazovák na tabuli. Znamená to, že to pravděpodobně není samostatný výtvor. Také je jasné, že to je technologie, nikoli inertní umělecká forma nebo organické těleso. Tato technologie je nade vše, co jsme doposud zkoumali.
je zcela odolná. Bez tlačítek, bez švů a každopádně neproniknutelná. Kráčel zpět do svého křesla, rozdává je každému kopii listu velikosti plakátu. Kromě jedné věci, řekl. V této analýze SMT si všimnete zřejmé podobnosti něčemu, co připomíná horské prostředí běžné topografické mapy. Tyto čáry jsou viditelné okem, ale s rozlišením 0,25 tisícím se tyto linie stávají zřetelnými a co je důležitější, je v nich přítomen jistý vzorek. Máme k dispozici satelitní snímek místa objevu a tento jsme zmenšili na jednoduchou trojrozměrnou mapu. Dnes ráno jsme provedli korelační analýzu, její závěr je ten, že povrch předmětu je skutečně mapou. Neruda rozdal každému z ředitelů další list. Jakmile naše počítače sestavili dohromady rozlišení a nasměrování, objevili jsme 96,5% shodu. Je jasné, že povrch předmětu odpovídá mapě. A tato mapa náleží místu objevu? Zeptal se Evans. Skutečně místo objevu je na okraji této mapy. Řekni jim o tom referenčním bodu, naléhal 15. Jak je patrné, okraj oblasti obklopuje 23 piktogramů. Tyto se snad dotýkají ústřední oblasti právě zde. Neruda držel značkovač přibližně stejně vzdálený od všech 23 obrazců. Jak velká je ta oblast, zeptal se Ortmann. Je to kolem 20 čtverečních kilometrů. Proč by zde cizí rasa nechávala takový předmět s mapou, kdyby nechtěla poukázat na něco zcela konkrétního? Zdá se to nepravděpodobné, že? Ortmann složil ruce a zabořil je ještě více do svého křesla, jako by chtěl zdůraznit svou frustraci a také to, že musí plýtvat časem na spekulace. Ne, jestliže je předmět mapou a naváděcím zařízením současně, odpověděl 15. Možná je mapa účinná k tomu, aby nás vedla do konkrétní oblasti, která pak aktivuje naváděcí zařízení. Odtud pak naváděcí funkce převezme funkci mapy. Jestliže nemůžeme předmět prozkoumat, jaký důkaz máme pro to, že je to naváděcí zařízení? Ortmann ukázal na tabuli, kde slovo důkaz stálo osamoceně jako ostrov. Nemáme žádný přímý důkaz, odpověděl Neruda. Nicméně jsou zde studenti, kteří to objevili. Jestliže chcete vzít za důkaz toho, že je to naváděcí zařízení, halucinační stavy těch studentů, řekl Ortmann, pak máte možná naivní představy o vysokoškolácích a jejich sklonu k experimentování s drogami a změněnými stavy vědomí. Byl jsem osobně přítomen jejich důkladnému výslechu, řekl Evans. Dle mého názoru nebyli zdrogovaní, nebyli to žádní feťáci. Evans byl ve 15ově přítomnosti zřídka kdy tak výmluvný, jestliže si nebyl jist svým přesvědčením. Každý to o něm věděl. To úplně stačilo k tomu, aby se Ortmann přestal ptát. Nechme Nerudovi určitý prostor, vložil se do debaty 15. Mám svou vlastní hypotézu, která je založena pouze na intuici. Jsem si jist, že ji máme všichni. Ale nikdo nemá tolik informací o tomto souboru skutečností jako Neruda. Dejme mu tedy příležitost, aby nám předvedl svou pracovní hypotézu. Ředitelé 15ovu návrhu souhlasně přikyvovali a s přesností robotů se otočili k Nerudovi. Raději nechávali mluvit jiné a přáli si, aby 15 vyložil svou hypotézu. Napsal jsem ta slova na tabuli proto, že jsem chtěl, abyste znali fakta o tomto výzkumu, začal Neruda. Je pouze minimum hmatatelných důkazů, které by podpořily mou hypotézu. Kráčel zpět k tabuli a pod slovo mapa napsal zjištění SMT, topografická shoda. Zjištění SMT 0,0025, topografická shoda 96%. Pod slova naváděcí zařízení napsal zpráva od spolehlivého zdroje od zvláštních halucinací. O zvláštních halucinacích v lokalitě. Zpráva od spolehlivého zdroje o zvláštních halucinacích v lokalitě.
Toto je celý rozsah důkazního materiálu, jak ho známe dnes, který vysvětluje pravděpodobný účel tohoto předmětu. Navíc z naší jazykové analýzy víme, že ony znaky nejsou uvedeny v naší databázi Cyrus. Jsou většinou jedinečné a o mnoho složitější než jakékoliv jiné nám známé znaky. Obzvlášť zajímavé je, že předmět byl nalezen na povrchu, jako by ho tam někdo položil schválně, aby byl nalezen. Nebyla snaha ho ukrýt, pokud nebereme v úvahu, že byl umístěn do odlehlé lokality v severním Novém Mexiku. Naše hypotéza je, že v první řadě je to naváděcí zařízení. Pak by to mohla být mapa, která by mohla být použita pro přemístění předmětu z lokality, ve které byl nalezen. Tento artefakt je citlivý na prostředí a když se drží v určité blízkosti, předpokládáme, že k místu zobrazenému na této mapě nějakým způsobem projektuje do mysli člověka, který ho má v rukou, obraz jakoby jeho domovské základny. A vy si myslíte, že touto domovskou základnou je lokalita uprostřed této mapy? Zeptal se Evans. Ano. A že tato základna, pokračoval Evans, je buď to opuštěná, anebo aktivní základna mimozemšťanů? Spíše opuštěná než aktivní. Proč? Zeptal se Branson. I když nebudeme moci použít radiokarbonovou metodu anebo zkoušku Geon, analyzovali jsme zjištěné souvztažnosti v korelaci s mapou. Malé rozdíly v těchto souvztažnostech zhodně poukazují na erozní faktory a pomocí regresních analýz možných erozních vzorců mapy oblastí jsme zjistili, že předmět má nejméně 600 let. Mohl by mít i dvakrát tolik. Neruda se odmlčel, očekávaje připomínky. Nebyl však nikdo, kdo by promluvil. Myslíme, že nejlepší, co můžeme udělat, je vzít předmět do této oblasti a ověřit tuto hypotézu. Opět se odmlčel, pasouce po dotazech. Já bych to podpořila, nabídla se Liching. Víme, že předmět je původní, že? Ano, není to žádný podvod, řekl Neruda. Také víme, že je to neidentifikovatelného mimozemského původu. Nebo časově posunuté, dodal Neruda. Nejvíc mě dráždí, že je to nějakých 600 let staré a objevilo se to jednoho dne úplně z ničeho nic. Jsme si jistí, že to není zdrojem žádného ohrožení? Ptala se Liching a její čelo se nepatrně svraštilo. Podle počítače Zemi je tato pravděpodobnost nízká, o mnoho nižší než 10%. Máme nějaké nepřátele, připomněla Liching skupině. A takovýto předmět by přirozeně našel cestu do Asio. Jakou máme jistotu, že to není nějaká námi neprozkoumatelná zbraň? Vzpomínáte na interdimenzionální sondy, které v loni objevili naši dálnovidci? Díky laskavosti Zeti Rouge 12, nevím, co to tady znamená. Taky jsme nebyli schopni je prozkoumat. Když už mluvíme o dálnovicích, zkoumal to někdo z nich? Zeptal se Ortmann. Ano, odpověděl Neruda, ale opět se žádným výsledkem. Jenom potvrdili neuvěřitelnou odolnost proti prozkoumání. Máš v úmyslu vzít sebou do průzkumného týmu dálnovidce? Neruda si tiše povzdechl, uvědomuje si, že objevili jeho chybu. Ne, ale je to výborná myšlenka. Neruda nemohl této skupině lhát, jejich proklaté detektory byly tak citlivé, že i v hlubokém spánku okamžitě odhalili lež, jakoli bezvýznamnou či milosrdnou. Mimochodem máme nějaké další zprávy o profesoru Stevensovi. Ortmann se otočil k Evansovi. Sledujeme profesora od té doby, kdy jsme zjistili ten předmět. Poslal pár e-mailů svým kolegům a měl pár telefonátů, ale držel se naší verze příběhu do písmene. Neměl jsem na mysli její dodržení, řekl Ortmann. Zajímal mne obsah těchto e-mailů a telefonátů. Má nějakou hypotézu? Profesor Stevens učil archeologii na univerzitě v Novém Mexiku. Když studenti univerzity na výletě narazili na onen předmět,
Zalí ho ke Stevensovi, aby ho identifikoval. Stevens ho okamžitě začal považovat za nějaký mimozemský artefakt a poslal několik e-mailů svým kolegům. Všechny byly zachyceny Echelonem, což byla tajná rozvědná jednotka uvnitř NSA. Jelikož jedno z klíčových monitorovaných slov bylo mimozemský, e-maily byly přeposlány na ASIO. Když agenti ASIO přijeli do Stevensovy kanceláře 6:30 hodin po objevu, doručili mu tuto zprávu. Předmět je ukradenou, vysoce utajenou pokusnou zbraní. V nesprávných rukou může být velmi nebezpečný. Profesor Stevens byl za těchto okolností pouze poněkud neochotný, ale přece jenom s určitou úlevou vrátil předmět zpět Evansovi, který se představil jako agent NSA. Evans ťukl do klávesnice vestavené v konferenčním stole a oživil obrazovku projektoru. Plynule zatemnil místnost a provedl několik dalších úhozů na klávesnici. Kolem Stevense jsme postavili odposlech 5. stupně. Podle naší postoperační analýzy ten chlápek věřil, že předmět je mimozemského původu. Pak si myslel, že je to zbraň. Také si myslel, že by pro NSA byl nejvhodnějším člověkem, který by mohl stanovit dispozice k péči o artefakt. V této složce. Evans klepnutím otevřel složku. V této složce, Evans klepnutím otevřel složku, jsou všechny jeho relevantní e-maily a přepisy telefonátů od úterka 9:00 hodin. Jestliže budete hledat slova, hypotézy, teorie, domníky či dohady, naleznete pouze jedinou souvislost. Evans dopsal slova a zmáčkl klávesu Enter. Okamžitě se objevil text telefonátu s názvem, teď je tady strašně moc čísel a nějaký název, a je tady i čas a nějaký desetiny, to je asi nepodstatné. Vybral v okně s názvem rámec obsahu hodnotu 30%, klepl na tlačítko audio a text a opět zmáčkl Enter. V místnosti zazněla konverzace mezi Stevensem a jeho kolegou. Současně s přehráváním souboru synchronizovaně roloval na monitoru text. Stevens, vím, že je to horké, pro Kristovy rány jde po mně ta proklatá NSA. Jordan, proč jsi jim to dal? Vzali všechno, že? Víš, že vláda nemůže jen tak přijít do tvé kanceláře a ukrást tvá mizerná práva na ochranu tvého osobního majetku či majetku univerzity. Stevens, neměl jsem na výběr, ta věc mohla být zbraní. Jordan, proč? Protože ti to řekl nějaký agent? Stevens, koukni, znám jednoho z těch studentů, kteří to našli. Ti tvrdili, že to způsobovalo nějaké halucinace, když to držel rukou, nebo dokonce, když se k tomu jenom přiblížili. Jordan, a to bylo jenom tak položeno na zemi v otevřené krajině? Stevens, ano. Jordan, jaké ti dala NSA vysvětlení pro to, že tato přísně tajná zbraň jenom tak ležela na zemi uprostřed ničeho? Stevens, říkali, že jeden z jejich agentů utekl a ukradl tu zbraň před několika měsíci a pořád je nezvěstný. Tvrdili, že ta zbraň je zařízením pro ovládání mysli, jejíž účinek spočívá v působení na mysl až do zešílení. Předpokládají, že jejich utečenec se zbláznil a zbraň zahodil. Jordan, proklatě, určitě je to pokusná zbraň, ale proč pak všechny ty zvláštní hieroglyfy? Proč to není označeno jako majetek vlády Spojených států? Stevens, moje teorie je, že ta technologie je natolik tajná, že chtěli, aby to vypadalo jako mimozemské. Znovu ti připomínám, že ti agenti, co ke mně vtrhli, byli z té propadené NSA, ne místní policie nebo FBI. Našli mne za pouhých 24 hodin. A ne proto, že by mne udal některý z těch studentů, věděli, kam jít, protože ta proklatá věc, ta zbraň má naváděcí signál, který je spolehlivě dovedl přímo ke mně. Jordan, ouha, jestliže tato věc má navádění na cíl, proč ji nenašli již dříve? Jestliže byla uprostřed kanionu Chaco, určitě bylo snadnější ji nalézt tam, než ve tvé předspané kanceláři. Stevens, velmi zábavné, podle všeho ti studenti museli nějak aktivovat naváděcí signál. Jordan, takže tak je to? To je všechno, co můžeš udělat? Stevens,
vše, co můžu udělat? Co myslíš, že ještě mohu udělat? No promluv s předsedou nebo s radou, řekni jim, co se přesně stalo a požádej o intervenci z NSA. Ty mě neposloucháš. Podepsal jsem papíry od té proklaté vlády, že nebudu podnikat nic, co by podněcovalo zájem o tuto věc. Jestliže bych to nedodržel, strčí můj zadek do chládku za špionáž nebo terorismus. Jordan, dobrá, vykašli se na vládu a jejich zbraně, jenom klid, možná máš pravdu. Hrozně nerad bych trávil svůj drahocenný čas návštěvami, když budeš ve vězení. Závorce smích. Možná bys měl na víkend vypadnout z kanceláře, ty vole, a jet rybařit nebo tak něco. Uvidíme, co se stane za pár dnů. Jestliže se nestane nic, snad bys mohl mít pravdu. Nech tu věc být. Evans uhodil několikrát do klávesnice, světla se rozsvítila a obrazovka projektu se ztratila ve stropu. To jsou jeho teorie, řekl Evans. Neruda sledoval s určitou mírou obdivu, jak si Evans sedl do svého křesla a skřížil nohy jako nějaký anglický gentleman. Jeho tělo nebylo ono stereotypní svalovité tělo námořníka či hospodského vyhazovače, ale i když měl volný oděv, bylo jisté, že jeho 6,5 stopy vysoká postava oplývá atletickou a impozantní konstrukcí. Fifteen pomalu vstal. Své stříbrné vlasy po ramena měl svázané vzadu do pedantsky zapleteného copu bez pochyby ruční práce Liching. Neustále se šířily zvěsti, že on a Liching si byli vzájemně romanticky nakloněni, i když proto nikdo neměl definitivní důkaz. Jestliže byly zvěsti pravdivé, zachovávali oba úžasnou diskrétnost. Nikdo se jich na to nikdy nezeptal a ani Fifteen, ani Liching nikdy neřekli ani neudělali nic, co by ty klepy definitivně potvrdilo či vyvrátilo. Myslím, že my všichni podpoříme tvou průzkumnou výpravu, řekl Fifteen. A všichni si uvědomujeme naléhavost potvrdit tvou hypotézu. Snad bude užitečné, když věnujeme několik minut diskuzi o plánu mise. Máš stanovený hlavní definice? Neruda se vědomě rozhodl, že nebude polikat. Chtěl minimalizovat svůj druhý omyl. Jeden přímý zásah mu stačil. Nyní musí uhlazeně přiznat, že ještě nemá stanovenou činnost mise. Proklatě. Byl jsem tak zaneprázdněn prací na analýzách SMT, korelacích map a plánování mise, říkal, že jsem přehlédl činnost mise, tedy alespoň v tom smyslu, že jsem neudělal žádnou prezentaci. Dobrá, tedy nám jednoduše řekni, co plánuješ udělat po příchodu do kanionu Chaco. Přidáme několik našich myšlenek, jestli nás něco napadne. Dobrá. Fifteen se choval velmi zdvořile. Byl nejlepším psychologem, jakého kdy Neruda viděl, ale obvykle po dvou zjištěných pochybeních ztrácel svou mírnost. Ano, to je ono, řekl Neruda s nervózním úsměvem. Vybrali jsme 6 lokalit pro výzkum a seřadili jsme je podle priority založené na souvztažnosti našich map a nejlepších odhadů, o kterých se domníváme, že jsou na vzorku glyfů a označují preferovanou lokalitu. Jak jsem již říkal, hlavně v této prostřední části mapy. Na každém místě napřed provedeme počáteční zkoušku pomocí našich dálnovidců ke zjištění halucinogenních účinků a stanovení místa, odkud předmět pochází. Předpokládám, že se nám povede úspěšně aktivovat naváděcí efekt a budeme sledovat jeho signál až do místa jeho určení. V této základně nejdříve provedeme zabezpečení oblasti, stanovíme požadavky na potřebné vybavení a personál a pak se vrátíme naplánovat misi a vzít si sebou vybavení. Krátce pohledl na hodinky s nadějí, že si toho někdo všimne a usoudí, že jich skončil a spěchá se započetím příprav. Připomínky.